Pane řediteli Střední zdravotnická vyšší odborná škola v příbrami připravuje na 5. prosince opět den pro zdravý životní styl. Ano, je to přesně tak. Je to pro nás významný den, protože oslovujeme nejenom potenciální uchazečeho studium, ale i širokou veřejnost, občany, ať už seniory nebo třeba rodiče s dětmi, kteří se chtějí přijít podívat a nejenom podívat, oni budou mít možnosti, protože spolupracujeme se řadou partnerů a to jednak pro nás významných nemocnicí příbram, záchranou službou, kraj Hygienickou stanicí, ale i dalšími, dalšími zařízeními, která prezentují spoustu věcí. Takže návštěvníci budou moci vidět nejenom naši školu, jako v úvozovkách výkladní skříň, ale budou si moci dát změřit krevní tlak, hladinu cholesterolu, cukru, což nám bude zajišťovat třeba zdravotní ústav z Prahy. A bude tady spoustu dalších věcí léčebná kosmetika, kosmetika zdobící, bylinky a jejich význam. Dále tady bude třeba otázka zdravé výživy a její vliv na, na život člověka, na jeho pohodu a tak dále. Soukromý osobní pocit, bude tady tradiční naše módní přehlídka, která je vždy takovou atrakcí, kdy budou předvedeny jednak společenské obleky, ale i pracovní oblečení našich žáků a studentů a vůbec zdravotnického personálu zabývajícími se ošetřovatelstvím. E, tolik tedy, co všechno zde bude. Nicméně od kolika do kolika hodin můžou chodit zájemci o to podívat se do školy? Zájemci mohou přijít od 9 hodin ráno a budeme jim k dispozici do půl páté do odpoledne. Já tady při této příležitosti ještě chci velice zdůraznit jednu věc. Jde o to, aby naše škola byla a ona je v povědomí regionu, protože 60 let už tady působí a my jsme si s hrdostí připomněli tohleto výročí, samozřejmě s pokorou především k těm, kteří prošli tou školu a když si člověk uvědomí, co vlastně Lidí z této školy odešlo a pomohlo, pomohlo lidem vrátit zdraví a pomohlo opravdu v té nouzi kdy člověk, člověk se necítí dobře, tak je to úžasné, ale především chci zdůraznit, a to bych rád směřoval k případným zájemcům o studium na střední nebo vyšší odborné škole. Rozhodně nejde o to, abychom někoho přesvědčovali, pojďte k nám studovat, my chceme jenom tu školu ukázat a chceme říci, že pokud někdo tady bude chtít studovat, ať už na střední nebo na vyšší škole, tak to musí být člověk, který opravdu v sobě cítí ten, ten důraz na to že chce pomáhat, že chce opravdu sloužit člověku, že chce se zabývat tím, aby pomohl tomu bližnímu, když je nemocen.